Zdravím Tightrot, vítám vás u druhého dílu naší kampaně za záchranu světa. Hrajeme Phoenix Point, no a minule jsme prošli tak akorát základní tutoriál, takže dneska pokračujeme ve zjišťování, jak tahle Gameska vlastně funguje, protože aktuálně se nacházíme v bodu, od kterého já nevím už ani to příslovečné ň. Takže jdeme na to. Máme si otevřít záložku základny. OK. A tohle to nemáme přeloženo. Každopádně naše základna je pevnost obsahující veškeré zařízení, jako jsou zdroje jídla, materiálu a technologie. Phoenix Point je ale ve špatné kondici. Potřebujeme opravit náš vehicle bay, naši garáž, náš hangár. Předtím, než můžeme vyslat Mantichoru jakožto letadlo. A to si zabere nějaký čas. OK, takže si máme dát opravovat hangár a vrátit se na mapu Sevěta pro posunutí času. Tak jo. Satelitní spojení, elektrárna, výrobní závod, laboratoř. Vybraná základna Phoenix Point. Takže Phoenix Point můžeme přejmenovat. Výborně. Tím pádem, pokud chcete pojmenovat základny? Můžeme. Hádám, že budeme moct pojmenovat lidi. Možná i ty letadla. Uvidíme. Tak jo, dáme si teda opravit. Stojí nás 140 oranžových a 5 modrých koleček. A tohle stojí jsou 6úhelníky, 5úhelníky. No, chápeme se, takové prostě, takové tento donci, ano, prosím. 10 hodin bude se opravovat, přístupový výtah. Vypadá to, že tady máme rozložené nějak základní budovy. Vyrábí elektřinu, která je potřebná, aby mohla fungovat zařízení. Dobře, tady máme energetická spotřeba, vyrábí zbraně. Můžeme jej vypnout od elektřiny, OK, výzkumná laborka, nemocnice. Vojáci se léčí, i když nejsou přímo v nemocnici, ale můžeme je mít kdekoliv na základně, OK. Ubikace. Aha, výdrž. Zdraví, my tady máme i nějakou výdrž, OK. 11 z 22, žádné vozidlo, máme jedno letadlo a nemáme hangár, chápu. 5 lidí, sken oblasti 1%. Technologické zdroje, tohle stojí, jsou materiály, aha. A jídlo, jasně. 5 z 8 vojáků, ubikace mi zvedají počty vojáků. Které můžeme mít? Asi ano, a tohle je co? Sklady, využitý prostor, kapacita. No dobrá, jdeme teda zpátky na geosféru. A můžeme spustit čas. Dobře. Jo, a můžeme dát pomalej čas, normální čas, rychlý čas. Výborně. Než vyšleme naši jednotku na průzkum, měli bychom je vybavit a vycvičit. Jasně, personál, ano, prosím, pěkně. OK, takže vojáci jdou přejmenovat taky. Aktuálně máme Jacoba, Sophie, Omara, jo, to je ten levej heavy, Takeshiho a Irina, to je náš sniper. Per, jasně, jasně, editovat jednotku. Můžete dát vojákům zbraně, zbroj a další předměty. Tím, že je dostupné vybavení, přetáhnete ze skladiště do příslušného slotu. Můžete také okamžitě vybavit nebo vyrobit předměty ve slotech
připravené... Moment, tady je nějak moc toho. Chápu, že zbroj je zbroj. Aha, mounts, připevněné či lafetované. Takže ta zbroj se dá ještě vylepšovat, jo? Chápu. Vojákům zvýšit sílu, sílu vůle a rychlost, s novým schopnostím, body schopnosti se utrácej. A pokud voják utratil osobní body, tak může používat nějaké defaultní, jakože body Fénixu. To znamená, když dostaneme nového vojáka, tak ho můžeme hnedka vylevlovat, pokud jsme si tyhle bodíky šetřili na příslušnou úroveň. Dobře. Tak jo, moment. Tady se budeme chvilku hrabat. Jo, nějak modifikace, jasně. Vše vybavení, zbroj, modifikace, vše. Vše je dobrá záložka. Takže Jacob. A my máme s tebou co? Moment, zpět. Editovat jednotku. To je takové... No nic, hele, v pohodě. Jacob určitě dostane ještě jeden zásobník. Dostaneš granát. Better safe than sorry, že jo? Máme tady nosnost nebo něco? Jo, máme tady nosnost, OK. Takže musíme si dávat majzla, co všecko sebou bereme. Abychom se nepřetížili, výborně. Takže tady máme výcvik útočníka. Umí dobře zacházet s útočnými puškami a brokovnicemi. Co určuje, jaká je to třída ze startu? Přesuňte se až do poloviny vašeho maximálního rozsahu pohybu. Sprint. Akční body. Body vůle 3. Můžeme to použít dvakrát za tah, takže my můžeme sprintovat za jeden akční bod. Celkem dvakrát, takže za dva akční body my se jako přesuneme celou naši vzdálenost. Chápu, tohle raz dvojnásobuje efektivní dosah pohybu. Dobře. Hele, jelikož tady není na výběr, tak si to dáme, ne? Moment. BS cena, co je BS? BS vojáka, tady 30, BS Fénixu 8, chápu. Potvrdí. Takže jsme dostali sprint. A tady jenom BS, jo, tohle nás taky stojí body schopnosti. Kolik mi dostaneme body schopnosti za level? Opětování palby, vystřelte zpátky na nepřítele, když zrovna zaútočí. To se mi úplně nelíbí. Laf bombardák. To se mi taky nelíbí úplně, jakože... Tím pádem, kdybychom potom vzali... Přeskočili úroveň 3 a šli až na 4. Bonusového léčení a dva k síle vůle. Zvolte sekundární třídu. My tady můžeme dělat dual klasy. Wow. OK, moment. Takže moment. Síla vůle. Mám někde, co to dělá? Ne, nemám. Co to dělá? Síla vůle. A počkej, už to je. Pokud vůle sklesne na nulu, voják z panikaří. Chápu. Zdraví, váhu, vzdálenost, na kterou dokáže házet předměty. OK, to znamená, když budeme chtít házet granáty, potřebujeme větší sílu, ale jinak? Jinak pokud nechceme s tebe dělat vyloženě hevíka, já si myslím, že síla vůle bude to právě teďko pro nás. Trošku si to jako zvednout, ne? Tak víš, možná... OK, zvedeme si rychlost. Kolik se může přesunout? Dobře. Tohle je docela sofína volba tady, bufovat ještě tyhle statistiky, ale OK. Takže tohle to máme.
Přepnu se nějak na dalšího, nebo... Jo, tady se přepnu na dalšího, že jo. Tak, výborně. Sofia. Sofia je asalt. Hele, ale ona tady má ty talenty jinak. Plus 2 k síle. Bonus k nosnosti. 25%. Když ti dám granát, dám ti 2 zásobníky. Ale zatím v pohodě s tou nosností bych jako úplně neto. Sprint. Mně se ten sprint docela líbí. Body vůle. Moment. Takže když budeme sprintovat, tak nás to bude stát body vůle, jo. Opětování palby, tady zase máme něco, co nechci úplně. Sekundární třídu. Zacházet s těžkými zbraněmi. 20% přesnosti a... Minus 15 k vnímání. Mně to připomíná docela atributy z Falloutu, jakože vnímání a tak, akorát, že tady třeba vnímání nikde není. Tak, počkat, tady je vnímání, ano, chápu, už jsem to našel. Dobře, beru zpět, vnímání tady je. Vnímání tady je, sprint, dáme si sprint. Přibíjení akce v inventáři nestojí akční body, to je dobré. Nás teď spojenec. V dosahu, jo, takže já předám svoje 2 body spojenci, chápu. S pistolemi... To úplně nechci. To je dobré. To je hodně dobré. 2 akční body za každého zabitého nepřítele, takže můžeme jako dorážička úplně skvělá. Ale ono to vypadá... No, jelikož ty třídy nemají úplně pevně dané schopnosti, tak každý voják je fakt jakože unikátní. Přemýšlím, jestli si mám dát teda k síle, no zatím ne asi, zatím si dám sprint. Tak to nějak, jo, zatím zkusíme si zvednout trošku pohyblivost. Tak moment. Tak za každou zkušenost je jeden level, nebo jak to je? Tady to je všechny útoky. Biochemik? Ty jsi ale ten levák, co? Moment. On má totiž přesnost minus 16. Proč má přesnost minus 16? Proč má přesnost minus 16, Omar. Masko. Není to tím, že má na sobě heavy zbroj nebo něco? Jo. Jasně. A on protože má heavy zbroj? Tak má minus 16 přesnosti. Takže zbroje nám tady ovlivňují atributy. Tohle nemá žádné plusy, žádné minusy. Obyčejná jako zbroj. Obyčejná medium zbroj. Nebo prostě light zbroj. Helma Odin. Omar má ale golem B. Sice mu to dá triskový skok, což je super. Relativně, ale jinak mu to snižuje rychlost a snižuje mu to přesnost. Ty kráso. Nevím, jestli se mi chce dávat biochemika, když má... Tohle by bylo super, kdybychom měli někoho s lightem. Jakože někoho, kdo může střílet dvakrát. Ty máš třídu heavy, nebo? S těžkými lafetovými zbraněmi a jetpackem. Tady teda nemůžeme. Jo, ale tady tenhle styl, dobré, v pohodě, tohle je v pohodě. Tohle je v pohodě, ty si můžeš vzít, tebe teda granát, nevím jestli dáme úplně. Víš co, tebe granát nedáme, ale dáme ti nějakou munici navíc. Takto a možná ještě jednu lékárničku. Dobrý. Bereme, co můžeme, jako, co nám jde. A síla vůle to zatím nechám, zvednu si rychlost. Já bych strašně rád si zvednul tu přesnost, no ale... Tak proto ty seš levej jak turecká šavle.
Proč tady máš specialistu? Zabití, velký výbuch. Okay. Zvolte sekundární třídu, to je docela drsné. Tak jo, tady ti budeme rvát asi body do pohyblivosti, bych to tak jako možná viděl. Moment. 20 je síla vůle, 20 je síla vůle, 20 je pohyblivost. Všichni mají stejné staty, já jsem si třeba myslel, že ten maximální keb je daný nějak... Že ten maximální cap je daný nějak tím, je daný nějak... No, vyžvejkni se třídou, ale není, ok, pohoda. I když, víš co, dej si sílu vůle zatím, to je dobrý pro tebe teďko. Takže ty tady máš útočník. Ale ty, jo, my nemáme bodíky. Zadám ti sílu vůle. Takto, a poslední. Irina. Zvedem ti taky sílu vůle. Jo, počkej, já jsem ti vlastně nedal věci, že jo. OK, takže to ti tady nechám, dám ti granát, dám ti dva další zásobníky. Něco takového? Může bejt? Jo, může bejt. Irina. OK, tak Irina, ta bude mít tohle, pistol ti nechám. Dostaneš zásobník. No, potřebujeme zásobník do pistolky. 8 z 8. Pistoli asi nepotřebujeme úplně zásobník. Kapacita munice 8. Ale dáme, jo, medkit máš, super. Takže máme s každým medkit. S každým máme medkit. Tady s tím máme dokonce 2. S tebou nemáme medkit, takže tebe přihodíme medkit. A máme 3 granáty. OK, teď samozřejmě záleží, jestli máme 5 nebo 4 možné týmy, to jsme ještě nezjistili. No a teďko teda tím pádem, až budeme hotoví, dá se to tady nějak vylepšovat jako barvy, nebo... Dají se nějak... Aha, jo, já si můžu dávat věci, co... Já si můžu dávat věci i pro ostatní třídy. Chápu, památník, tam budou naše mrtvoly. Teda hrdinové, co padli za dobrou věc. Ale dá se? Ano, výborně, dá se tady i blbnout s nějakýma barvama. Se zbrojí a tak dále, takže nějakou kustomizaci si tady potom můžeme hodit, což je super věc, protože nemyslím, že budu měnit jako přímo ksichty, na to se můžu vykašlat, ale nějaké barvy zbrojí, ty potisky, tady s tím si vyblbneme, ale tohle to budu dělat v offscreenu vždycky, když jednotku pojmenujeme, když nějakého chlapíka pojmenujeme nebo ženskou, tak jí dáme nějaký osobitý armor, nějaký jakože fakt helm menší, přesnost, jasně. Jo, taky dáme nějaký osobitý armor, to mi zní jako fajn barvy, to znamená, můžete si psát i o barvy zbrojí, samozřejmě všechno bude podléhat lehké cenzuře, řekněme. Tak, super. Personál, teď bych měl dávat výzkum, ne? Geosféra? Moment, tak, Manticora. Manticora je naše letadlo pro přepravu vojáků a průzkum světa. Posádka je ukázaná na jakoby panelu letadla ve spodku obrazovky. Používá jednotky, jakože ikonky těch jednotek. OK, a máme poslat Manticoru někam dopryč. Tak jo. Jo, neprozkoumáno stanoviště. Leďte na neprozkoumané místo. Místo už, jako fakt? Chceme tam? Co když umřeme? Dobrá, no, tak jo. I
Jo, jakoby všechny neprozkoumané jsou označené otazníčkem. Potřebujeme aspoň jednoho vojáka na palubě letadla, abychom to mohli prozkoumat. A průzkum zabere čas a můžeme být přepadeni, takže máme být na pozoru, jasně. Ale jako zajímavý, že není přeložené tady totok. On to je možná nějaká část tutoriálu, kdo ví odkuď. Nevím, jestli to je v jiných souborech hry, nebo co. Ale je to takové zvláštní. Tak snad vás jako úplně, ne to, neirituje moje angličtina. Úroveň hrozby, tohle jste prozkoumané. Úroveň hrozby nízká, úroveň osvětlení noc, nepřítel, pandořané. Seberte tolik předmětů z beden, kolik bezpečně můžete a evakuujte jednotku. Do oblasti značení budou neustále přicházet nepřátelské posily. Aha. Takže je to jako něco typu ve stylu přepadnout, popadnout a vypadnout, nebo... Okej, a musíme se stihnout evakuovat. Dobře. I see. Takže když nám sejmou ruku, tak můžeme střílet aspoň jednou pistolí. I když jsme pravák a sejmou nám pravou, zvládneme to levou, nebo tam budeme mít postihy? Je to až tak promakané, nebo to až tak promakané není? Zajímavé je, že když někomu vyřadíte hlavu, tak to na jeho střelbu nemá vliv. Okej. Tak jo. Those crates contain valuable material, so grab everything you can. This place will be crawling with mutants any minute now. Systému předpovídající poškození. Jasně. 50% střelek dopadne v tom vnitřním kruhu, chápu. Dobrá, hele, hej! Proč mám takové podezření, že nám to... Proč mám takové podezření, že nám to hlásí, jakoby... Dokážeme mi tady skočit? Jo, tady se můžeme totiž taky evakuovat. A tady přichází borec, nechodí jich tady nějak moc. Evakuačních pointů je naštěstí taky dost. A těch balíčků je tady 9, jo, chcete mi říct. To znamená, tady je jeden. Tady je druhý. Třetí. Já vidím zatím jenom 3. Jo, počkat, že by v tom balíčku bylo víc než jedna surovina. Hele, uvidíme, moment. A hošku, dokážeš tady skočit nebo nedokážeš? Nedokážeš, okej, moment. Takže když půjdeme jakoby jeden slot, dokážeme tam potom skočit? Tak, teď máme 3 akční body, ne? Jo, takže teď by to mělo fungovat. Yes, no, dokážeme skočit tady nahoru aspoň. Yes. Stalo nás to 2 body vůle, takže super. Zóny bodů vůle označují, což je to, strategické... Pokud tam někdo vstoupí, obnoví tím body vůle celé jednotce. Takže ty body vůle se dají obnovovat, jo? Okej. Okay. Tak moment, hele, hoši. Ono to tak jako docela tady teďko působí jako hloupě, jo, ale... Moment. Je z vás někdo blíž? Ty se tam nedokážeš dostat. Tady je ten druhý. Tady tohle bude nejhorší. Aha, tady je tež ještě bedná, dobře, no tak tam to bude nejhorší se dostat. Teď je otázka, jestli chceme postupovat nějak kompaktně, nebo nechceme postupovat kompaktně. Jdeme na přesun. Nejhorší je, že nám můžou chlapci vpadnout i dozad. Tady jsme něco zmrtí. Co jsme zmrtí? Co je tohle? Co to je za šajze, tohle z toho?
To je nějaký hnus tohle. Oh, okej. Okay. Moment, tady máme snajpera. Snajpera bych chtěl dostat nějak jako rozumně... No rozumně, no, ale... Víš co. On nemá úplně ještě dosah pohybu, chlapec. Let's go. O, tak to, no a teďko já potřebuji jednoho poslat sem. Tady je jeden teda, druhý. No, okej. Okay. Otázka je, jak moc se na nás vrhnou, nebo nevrhnou, že jo? Co to dělá? Hnusák jeden. Mlžný sentin, vypouštět virovou mlhu. Aha, okej, okay. Takže tohle to chceme zmlátit. Ohně nebo vybušnín. Jasně, chápu. Chápu, spatřen nepřítel. Patřený nepřítel, aktivita pandořanů. Je, to je ten malý zmetek, toho musíme nějak zmlátit. Aha, tady je další malý zmetek, tak to není dobrý. Dobře no. Tritoni. Výborně, no, tak jo. Tak moment, co my tady s tímhle uděláme? Potřebujeme zmlátit tady ty malé zmetky, protože jinak jako úplně nevím, jak nám to bude fungovat. Jo, když se trefíme, tak je po něm. Ne, on to přežil. To je blbec. Medkitu. Ale dobré, on jako krvácí. Tak jo. Tady máme strašně blbou tu. Tady máme strašně blbou šanci. Ale tady máme dobrou šanci. OK, tohle si zatím necháme bejt. Jaká je šance, že to zmlátíš, chlapče? Docela malá. A teď je otázka... Že já půjdu dolů. Ale jo, půjdu dolů. Wow, on to přežije? Tady bychom ho trefili jako vším, že jo, ale... Dobře, dali jsme mu stun, to je super. Já nevím, jestli se mi tam chce jako do toho, jako jestli se mi tam fakt chce jako doběhnout. Víš co, protože tady to je jako docela nepříjemné. Můžeme použít sprint? Nemůžeme.
Můžeme. A zatím si to necháme bejt. Zkusíme jít sem, já totiž nechci jít úplně moc blízko kvůli tady tomuhle chlapíkovi. Já doufám, že vykrvácí. OK, tady by měl umřít, že jo? Nice. Tenhle je down. Tak, tady máme tebe. Ty máš, jo, ty máš strašně na houby posun. Ty vidíš tohohle? Já jsem to měl udělat jinak. Tohle mě netrápí. Tak, tady můžeme jít. Přesun. Střelba. Tady do tebe ne. Mozkožrout. Ano, prosím, pěkně. On to netrefil. Dobře, ale aspoň mu rozbil kryt. Což je pozitivní. A střílet nemůžu. Taky super. Sakra. Tak jo. Tady máme teda ještě jeden. Můžeme tohodle dorazit. Dobrý, ale oni krvácí. Teď je otázka, jak moc jim to bude vadit. Teď ještě tady máme něco. Tady můžeme použít sprint? Nemůžeme, protože chápu. Ale můžeme tady hodit granát. Kdy nás to stojí? 2 akční body? Pojď sem. Here comes the Phoenix. On se to jim teda moc nedělá, nebo mu to moc nedělá teda, to bude dobré, takže na granát se vykašlem. Přesuneme se co nejdál. Co s tím sniperem? Bych strašně rád běžel jako tady nahoru, protože tady... Tady jsme nechali totiž tu krabici, že jo? No samozřejmě, je otázka, co ten mozkožrout, co ti mozkožrout, jestli to bude stačit nebo ne. Hele, zatím to necháme takhle, zůstaneme kde jsme a uvidíme, jak se to vyvrbí. Výborně, mozkožrout umřel. Takže druhý mozkožrout umřel taky, tohle se vyplatilo. Nekončící příval posil. Do těchto zón pro posily budou neustále přicházet další nepřátelé. Než bude nepřátel příliš mnoho. No zatím je to v pohodě. Zatím je tady jenom jeden mozkožrout. No jasně, on se mi přisaje na hlavu, blbec, chápu. Štěstí tam máme dva vojáky u sebe, takže to je v pohodě. Tak. Je to ještě v mlze, nebo to už není v mlze? Dobrý. Watch this. Hodíme tam granadový, něco to udělá. No ha, nic moc, dobře. Takže tohle to bylo pěkně na houby, koukám. Tady už je nepřítel, tady tento. Moment. Můžu já dávat sprint? Můžu. V pohodě.
Tak, tady a tady to zvládneme totiž vybrat hnedka. Kurňa! Dobrá, to není dobrý, ale taky tak to stihneme vybrat, že jo? 5 bodů vůle, a výborně, tak to se nám vyplatilo. Veličky se surovinami. OK. Mám nosnost, nemáme na to. Nechám tady metky asi. Váha 2. 20. Necháme takto. Tohle má váhu 1, to mi nebude stačit. OK, tím pádem je to poučení pro příště. Brát si na misi co nejméně věcí. Nebo jenom to nejnutnější, abychom mohli evakuovat Ottawa, že jo. Tak jo. Můžeme jít blíž a zkusit střelit, uvidíme, jak na tom budeme s tím smířením. Na tebe kašlem. Dobře. Tady pan sniper je super skvělý a úžasný. Takže tohle mu funguje. Jo, ty jsi poslední, kdo teda ještě jede, jo? OK. Já tady nemůžu vylézt, takže když já... Počkej, moment, já to zkusím tak jako trošku očítovat. Když skočím sem, tak ti tam zabráním vylézt, ne? Víš co, jako ty si zabránil mě a ty potom vykrvácíš. Teoreticky. Co? Tady jde další, aha, asi jo. Okay, ale my tady odsaď zvládneme vypadnout, takže vypadneme prostě. A nebo se tam hýbe furt ten jeden, to je tež pravda. Aha, OK. To je blbec. On se léčí, OK, tak to není dobrý. Tak, ty máš sprinty, nemáš? Přesně. Přesun. Tak jo. Ty teda můžeš jít sem. Potom to snad nějak budeme kryt sniperem nebo něco, jo, ale uvidíme ještě. Wow. Taky dobrý. Tak, nos. Tady jsou jenom 2 zásoby se surovinama. Nedostatek akčních bodů. Jaj. OK. Tím pádem pojď tady, protože tím ty potom dokážeš kryt město, že jo. Tak, super. Tady máme chlapíka, tebe musíme zmlátit tím pádem, že jo. OK, vystřelí. Nice. Tak umří. Pojď sem. Tady máme 1 zásoby surovin a nějaké zbraně. Nedostatek akčních bodů. Jo, já prostě musím brát... Zásobník. Já musím brát mnohem méně věcí na ty. Tady jsme to teda tím pádem... Prohledali, jasně. Začneme se stahovat. Tak, moment. Potřebujeme. Já tady totiž dokážu potom vzít a skočit asi přímo do evakuační zóny s tímhle chlapíkem, jo? Tady s tebou se můžu stáhnout, tady s tebou nemůžu nic. A ještě tady máme snajpera. Jo, ty nikoho nevidíš aktuálně. Dobře, ale my víme, že je tady někdo. Takže ti hodíme Overwatch.
A ty půjdeš sem. Abys nebyla snajprový v tom v dosahu. Tady to je jako hodně nepříjemný, no, docela. Takže zatím OK. Co jsme vybrali zatím? Jediné tohle z toho, že jsme vybrali. Dobře, dobře, dobře. Ukončíme kolo? Body vůle, no to se mi tady... Jo, a blbý je, že ta mlha nevybouchne celá, že? Jo, a tady nějaký chlapík? Dobře. Takže postupně. Nejdřív ty musíš sem. Sebrat nám věci. Jo, raz, dva, tři. Aha, ok, a necháme tady jeden zásobník. Tak to. Není to úplně ideální, já vím, hej, ale asi půjdeme vnějškem. Nepůjdeme úplně kolem tady tohohle z toho. Sniper. Dobrý, tenhle krvácí. Tak. Tady potřebujeme vzít suroviny. Tak to. A Omar tady točíš, teď budu muset něco nechat. Tak a Omar. Ale nebudeme skákat, protože je vůle, že jo? Ale půjdeme asi pěšky, bych to tak jako viděl. No, zbytečně skákat. Když můžeme jít pěšky a nechcipnout toho. Ale ještě se potřebujeme pokryt. Tak, tady totiž potřebujeme ještě taky. Mám tady novou pušku. Tady to váží bohužel všude stejně, ale tohle je... Neumístní zacházet. Ostřelací puška nezávislých. Tak tady zase necháme munici. Ale to mě mrzí jako docela, že jsem... nevyužil ty věci. Teďko můžeme jít kam? Můžeme sprintovat. Tak to a ještě můžeme střílet? Jo. Ready to fire. Nebudeme riskovat, že se ten chlapec jako zpamatuje. Začneme to pomalu stahovat, kdyby sniper musel střílet. Tak je to pěkně na huby. Ty jediný zůstaneš tady vepředu. Protože budeš kryt ústup. Máš sprinty. Já jsem neměl posílat jednotku, co nemá sprinty jako nejdál, že jo. Ale máme všechny ty, máme všechny, jestli se nám to podaří evakuovat, tak máme všechny body. Dobrá, končit kolo. Tady tohle je pěknej šajze. Hlavně v tom vidíme, a my v tom ani nevidíme ten nepřátelé, no. A zatím to vypadá dobře. A tak. Prosím tě, poběž co nejvíc. Jo, poběž co nejvíc. I'll be right there. Tak, ty tady potom dokážeš se skočit, ne? Jo. Takže evakuační zóna tady tahle pro tebe. Vy dva půjdete sem a vy půjdete sem, nebo půjdete za náma. Ještě uvidíme, jak to vymyslíme. Ty to máš blíž, no teď to máš tak jako stejně, akorát blbý je, že... Blbý je, že když budu chtít se jako něco vidět s tím sniperem, tak neuvidím ani houby. OK, OK. Ale ty tady zůstaň, ty jsi v pohodě. Když, víš co, půjdeš sem, protože pak dokážeš vystřelit a přesunout se do evakuační zóny. Kdyby se to moc pokazilo. Tak, vy zůstanete tady, protože se kryjem. Není naším cílem... Víte, co mě docela těší? Že nemusím ty
ty hnusáky chytat živé, abych je mohl pitvat. Vlastně, pitvat je můžu mrtvé, ale vyslychat, jak to bylo v XCOMu. Vždycky bylo hodně depresivní. Tyjo, ale tady tohle už je docela jako masakr. Dobrý, ale vypadá to dobře. Vypadá to dobře, takže ty seš nejdál, že jo? Ty seš nejdál. Takže pojď. Ty no, ty se zvládneš evakuovat, v pohodě. Ty teda půjdeš sem, kdyby náhodou tady byl zase nějaký ten mozkožrout, abychom se dokázali jeho zbavit. Tady posílat jednotky samotné je docela sebevražda, musím říct. Tak, tady už jo, ty už se tady dostaneš, což je super. Sniper. Sniper se tady taky dostane. Ale může se snajpřit trošku dál. Tak. A hlídky dávat asi nebudem. Hlídky dávat asi nebudem. Ale je fajn, že ty kola jsou nějak jako omezené. A přišel hnusák. Dobře, dobře. Je třeba zdrhat. Je třeba zdrhat, protože je fakt blízko. Tak. Mhm. Ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. Here they are. Tady je nepřítel. Takže co můžeme se sniperem ho nějak... A? Ne, to, tady se to mi nepomůže, že? To je na tu velkou. Okej. Okay. On je docela daleko, já nevěřím, že se sem dokáže dostat. Teď by mě docela rozbilo, kdyby chlapec ovšem přiběhl tady odsaď. Takže s tím si nastavíme tady tok. Jde to zkoušet ovšem, odkud on poběží, no. Nevím, jestli myslím si, že nám to úplně nepomůže. Dobrá, a pokryjeme ještě tady tohle. Ano, chceme ukončit. Body vůle. Body vůle jako získávejte v pohodě. Dobrý, naštěstí jde dobrou stranou, nebo relativně dobrou stranou. Tak, super, zdrháme. Jo, evakuovat potom, až tady dostaneme všecky. Výborně. Takže tohle to máme. Ano. Potvrdit. Potvrdit. Hu. Počkej, ještě tady máme tuhle partičku. To se taky musí evakuovat. Ano. Yes. Sice jsme tady nechali nějakou munici a medkity, což není úplně ideální, no. Ale aspoň vím, že teda nemám brát za tolik jakože vybavení. Protože potřebuju tu nosnost na získávání surovin. Velice poučné to bylo, musím říct. No a co včíl? Ještě se chvilku budeme babrat základně, dáme si nějaké levlíky, mrkneme na to. Co, kde, jak a proč. A uvidíme, co nás dál to tady bude učit. Něco o výrobě, ještě se tam nedostaneme totiž nikde. Tak. Vybavení objeveno. Via Nasser, ostřelací puška nezávislých, poškození 100. Jednotlivé střely, kapacita munice 6.
Ruční použití 2. To stojí jenom 2? Ne, akční body 3. Už jsem si říkal, že ta ostřelačka byla nějaká jako efektivní. 600 materiálů, 300 jídla. To je docela OK, musím říct. Nemáme žádné technologie, bohužel. Hádám, že technologie tady bude to nejvzácnější platidlo. Přidány po dokončení mise jsou všechny pozbírané předměty a suroviny přidány do celkových zásob. Vojáci se během boje unavují a ztrácí jeden bod vydrže. Zatah. Aha, takže čím déle to bude, tak tím máme větší únavu. Pokud vydrž klesne pod 20%, voják bude v další bitvě ochuzen o akční body. Takže my bychom ideálně chtěli točit ty... My bychom ideálně chtěli točit ty party, aby se byli schopni regenerovat. Můžu já to opakovat? Nebo tím, že to je přeškrtnuté, tak to už jako nemůžu opakovat. OK, hele, vracíme se na základnu. Info o základně. Můžeme dát info o základně. Základny. Dokonce seznam. Dobré, toto mi připomíná trošku Total War, akorát obvykle to bývá nahoře. Přesun. Tak, super. No a teďko můžeme dát nějaký výzkum, což nevím, co je, ale... Dozvíme se to. Výzkum. Takže. Výzkumné projekty jsou klíčové pro vylepšování vašich možností a pro výhru ve hře. Pro zrychlení výzkumu postavte další výzkumné laboratoře. Výzkum vyžaduje čas, takže ho nezapomeňte posouvat vpřed na geosféře. Co tady nechce čas? Analýza atmosféry. Podařilo se nám spojit s některými ze zbývajících satelitů, které monitorují počasí. Měli bychom je použít na vyhodnocení rozsahu nového vypuknutí mlhy. Hele, já jsem tam byl a ta mlha je hustá, že by se dala krájet. Globální systém monitorování mlhy dostupný. No tak jelikož je to... VP, co je VP? STLM. BFLM PSVZ. Velká kon... jedno jedovec. Vyvinutý druh červa, toxické plyny, jasně, možný sentinel. Velká kolonizační struktura, bitevního pole, mozkožrout, parazitický druh pandořana, přejít kontrolu nad člověkem. Arton? A1. Jako hodila by se mi třeba taková jakože tabulka, abych věděl, co to znamená, ale to nevadí, to se dozvíme. Mutace vznikla z člověka a DNA mořských tvorů, které jsme pojmenovali Arton. Používá obří drák, Triton škrtič. Čtyřmi pažemi a zostřenými smysly. Ale on se dokáže taky léčit. Pandořanské hnízdo, to nevím, co je. Líhňový, to vůbec nevím toto. Dobré. Takže jdeme zkoumat analýza atmosféry. Výborně. Nic dalšího tady nemáme, takže jdeme do personál. Povýšen. Vydrž. Tohle je vydrž. Jasně, ale my máme pořád ještě relativně dobře tu vydrž. Takže to by mělo být v pohodě. Editovat jednotku. Tak, tady jsme nezískali zkušenosti. Jo, získali jsme 10 bodů. 10 bodů, mohli bychom si zvednout sílu vůle, ale na to zatím asi ne. Na to zatím... Jo, počkat, no jo. Ale my jsme dostali zkušenosti, dostali jsme body schopností. Protože jsme měli jenom 4, že jo. Ale nehodili jsme level, tady jsou nějaké dva typy levelování. My tady nestrácíme vybavení. Poškození 110, efektivní dostřel 51. Je tady nějaké porovnávání? 45, akční body 3, munice, ruční použití. Co je ruční použití?
Váha 4. Váha 4. Kapacita. Proč by tohle mělo být jako lepší? Ale zajímavé, jakože... Zajímavé tady toto, protože... My jsme tam přece nechali nějaké věcičky. Takže... To, že tam ty věci necháme, tak jako se nic nestane, nebo... Ne, jo, jasně, já už jsem to pochopil. OK, stalo se. Stalo se, ale ono se to automaticky se to doplní, že jo? Automaticky se to doplní. V podstatě, když víme, že jedna ta kraxna váží 3, tak u každého bychom chtěli mít tak jako 12 ideálně. Nosnosti navíc. 12, no minimálně 6. 3, 6, ne, 12, to kecám, 9. Tady 9 máme. A mohli bychom si to nahodit, ať jako do nějak defaultně, ať... Zásobník, granát, takto. Tak, ty určitě nebudeš tahat tolik sebou munice, protože to pro tebe fakt těžký. 24, no. No, jeden zásobník náhradní, nebo dva zásobníky náhradní asi musíš mít. Když... Takto. Dobré. Ta nosnost potřebujeme nějak to dát rozumně dokupy, ale teď jsme nevypotřebovali zásobníky, takže relativně asi cajk. Jako maxim, tady vezmeme dvě ty krabice, no ale si myslím, že zase to nemusíme tak jako úplně hrotit. Že jo. Tohle nemá úplně tu, tohle nemá úplně... Tohle nemá úplně efektivitu, ale jo, dobrý. Víme, že potřebujeme nosnost, necháme si jakoby náhradní zásobníky nějaké, možná to ještě upravíme trochu. Možná to ještě trošku upravíme. Že dáme pryč tady tuhle náhradní munici zatím. Předpokládám, že ty kola nebudu, ale tady se ti to vejde. OK, takže ten, kdo má 9 vol, jenže my potom budeme moct, že jo, ty zásobníky aspoň pobrat, jakože. Ale sniperovi bychom možná mohli nechat. I když ne, kašlem na to. Počkat, Jacob. Tak to, máme. Náhradní munice, jasně. Jeden náhradní zásobník mít musíte, kluci. Bez toho to nepůjde. A granáty asi taky chcete, že jo? OK, dobrý. Řekněme, že takto. A tím pádem bychom se asi i rozloučili. Máme upravený hangar, a máme dokonce i vozidla. A můžeme možná... Výroba ještě nemůžeme vyrábět. Tak jo. Dá se to odzoomovat dál, ale je tam prdlež vidět potom. Tak, super. Jsme na loční straně, tady denní strana. Dobrá, ale tohle by bylo pro dnešek všechno. Nezapomeňte si napsat o pojmenování vojáku, pokud samozřejmě toužíte padnout pod mým velením do asi možná nepěkného zajetí, takže radši do milosrdné smrti. Každopádně napište tam taky návrhy na pojmenování naší základny. Já už pár
Pár nápadů mám, když tak si to pojmenuju sám, no ale každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.